Ahoj kamarádi, zdarec, my vás vítáme s vyhodnocením soutěže. To je sláva. Chvilinku to trvalo, protože Aironek byl marot. No, ještě trochu sůl, ale trochu co by je, pro vás neudělal. Ale přesně tak, co by pro vás neudělal, takže je tu s námi. A odpuste mi moje dnešní nosovky, nebude to dokonale jako jindy. Už francouzský. Uj. Tak, každopádně, udělali jste nám velkou radost tou soutěží, protože se vás účastnila spousta a podle vašich ohlasů jsme udělali i radost my vám a za to jsme moc rádi, protože to byl vlastně cíl nějakým způsobem se pobavit. Poděkovat můžete našemu kamarádovi Břízovi, který ho ale ano. Není možný na losování dotáhnout, protože on nechce před kameru prostě chodit. Respektive málo a taky to má moc a taky má možná už znova covid a tak, takže taky to má veselé, ale věnoval tomu spoustu času, celou tu soutěž vlastně vymyslel on a řekněme moderoval nebo řešil, takže on nám tady jenom dodal, my si tady jenom ve videu slíznem smetanu, abychom vám přečetli nějaké zábavné statistiky a hlavně vylosovali těch 12 z vás, kteří od nás vyhrajou hru. Kteří něco vyhrajou. Tak, přátelé, celkem bylo přes 12 000 unikátních hlasů, to znamená 12 120 typů na ten obrázek. Z čehož typovat každý mohl 36krát. Tak, z čehož pár bylo neplatných, nějakých 195. Platných hlasů bylo 11 925 a z toho správných odpovědí bylo 10 953, což je poměrně masivní číslo. No 10 000 z toho je mejch, tak doufám, že to klapne. Průměrná úspěšnost je 91,8% a počet unikátních hlasujících je 579. Což je skvělý. 579 lidí se zúčastnilo té soutěže. Je to něco pod 20 průměrných typů na človíčka, což i odpovídá tomu, že průměrně se jeden hlasující zúčastnil 6,8 dní z těch 12, po které to běželo. Mně se líbí tahle statistika, která říká, že 61 z vás natypovalo všechno dobře. To jako ty typy, které poslali, byly všechny správně, což je úctyhodný, protože řekněme si, že u některých těch obrázků jsem měl problémy i já. Tak já třeba Blood Rage bych nepoznal. Jako to byl taková nějaká skvrna. Blood Rage byl dobře skrytej a skovaný. To bylo dobrý náhodou. Tak, a nejvíc vás nepotrápil Blood Rage, ale Škola ninjů. A kdy to taková pěkná. Právně určilo jenom 63,1% respondentů. Tam jste asi brousili asi někam jinam do Japonska nebo nevím kam. No a úplná dávačka naopak bylo 8C, vítejte ve svém vysněném domově, kde to správně určilo 99,7% respondentů, respektive netrefil to jenom jeden. No a my teďka už vlastně můžeme, nebo jsme moc rádi, že jste se účastnili, že vás to bavilo, jestli to zopakuje, mně se líbil návrh, že bychom to mohli zopakovat znova s hrama jiných českých firem. Tak to neklapne. Je to poměrně náročná věc, jakou soutěž v našem malém týmu jako zrealizovat, takže je možný, že něco přichystáme na další narosky, 13. šťastný, ale to ještě daleko a uvidíme, jestli to bude v téhle formě nebo v nějaké jednodušší, protože tahle i na tu administraci byla lehce náročná. No, ona se ještě kryla s SNM, takže tak. Ráno vždycky před výjezdem na veletrh, tak jsem tam oslil něco s počítačem a tam na mě ťukali už ostatní, že už teda už je čas. A kolikrát kvůli tomu Areken musel i stávat, aby vám dal soutěž? Tak, přátelé, musel jsem stávat a to dělám hodně nerad. A tentokrát jsme vymysleli naprosto jako sofistikované technické řešení, jak provedeme losáž. Páč, tady máme tabulku, ve které jsou všechny vaše správné hlasy s vašima e-mailovými adresama. Zopakujeme teda 10 953 hlasů. Tak, a z nich budeme losovat 12, kteří vyhrajou hru. A hru vyhrajete takovou, jakou jste... Jakou chcete. Jakou jste si vybrali z našeho seznamu. Překvapivě největší zájem byl o Mage Knighta. Tak, aby ho pak taky hráli, ale... No, si to zkontroluju, jestli to nedáváte na zatrolenky. Tak. Bazáru.
Každopádně, kdyby se náhodou stalo, že někdo by vyhrál víc her, protože to se může stát, pravidlům to odpovídá. Ty vole, to se může stát. Tak se s vámi spojíme na ten uvedený mail a domluvíme se na nějaké další z těch her, které byly... Nebo na něčem jiným. Nebo na něčem jiným. Takže nějak se domluvíme, přátelé. No a Anakin na svém... Anakin je majitel, to se málo ví, ale Anakin je majitelem mobilního telefonu. A na mobilním telefonu je nově majitelem aplikace na generování náhodných čísel. Máme ano. Tam, podařilo se nám po složitém naprogramování téhle aplikace zadat range od 1 do 10 953. A po, tady jsme si vyzkoušeli, hele, jestli teďka, ty píškej, ten, kdo má 1203, byl hrozně naštvaný, protože ten asi už nevyhraje. A on se to naštěstí nedoví. Jo, to nevíme, on neví, kdo to je, tak se to nedoví. A my to taky nevíme, protože jsme se na to nedívali, jsme zkoušeli, jestli generátor funguje a funguje. Ale halus by byla, kdyby padlo 1203 ještě jednou během těch 12 losování. To je generátor stejných čísel, třeba bychom si mohli stáhnout na příště. Stejný Boris 12krát. Tak Anakin zmáčkne kouzelné tlačítko na své kouzelné skřínce a vy uvidíte, koho jsme vylosovali a my se pak najdeme v tabulce. Tak, přátelé, 5587. 5587, je pěkné kulaté číslo. Tak se podíváme, kdo typoval a typ na jaké hry mu vyhraje něco. Tak, už to tady hledám. Je to napínavé jak svině, už jsme u 5000. Protože nezjistili, jak se skáče na specifický řádek, když tak nám to napište pod to, ale bude už Google Sheets a on to ještě bylo... No to ještě bylo od Bříži trochu zamčený a nechtěli jsme mu vyvolávat ta tabulka, takže... Takže tak, ještě to bude dlouhá losáž takhle, ale už to tady kouká, aspoň budete napjatí. Je to Michal Rypňák a Michal... Ne, pozor, 5587. Pardon. Tak Michal. Martin Hudera a Martin Hudera si přál Mage Knighta. Takže se mu Martinovi gratulujem a ozvem se mu. My tady máme mimo kameru notáře Filipa, který to zaznamenává. A pak jsme se ještě dohodli, že to možná bude natočený v tom videu, kdybychom to chtěli dohledat. Tak, kdyby náhodou někde proběhla chyba. Druhá z 12. 5909. To bude blízko, dívej. No, blízko 500 řádků, jestli je blízko. Page downem ne, a ne tady tím scrollovacím myšítkem. Jsem strašně špatný v práci z Excelu. Ale scrollování myšítkem ti jde skvěle. Jsem nejlepší na světě ve scrollování myší. Tak 5909, přátelé, je Jirka Hrabala a ten chce vládce Tokia s rozšířením ještě silnější. Jeden z mála, který nechtěl mít dojít, tak super. No tak, Jirko, je to tvoje. No a protože ještě silnější bude za chvilku velkou vzácností, tak to je pěkná výhra. No. Tak, šup. 5623, tam to generuje všechno v 5 litrech. To jsou nervy. 5623 je, přátelé. A třetí výhercem se stává Kuba Kutil. Zdravíme Kubu. A našeho věrného zákazníka a kamaráda a taky on si přál Mage Knighta, tak tomu ho přejem. Je tvůj. Tak, to bylo třetí, přátelé. Teď? A, teď už jsme jinde. Teď 2, už, 3, to už 9, ale 0. Jinde jsme. 2390, tak. Určitě na to nějaký pokyn. Ty sportovního komentátora. Jako... Ty musíš říkat nějaký zajímavosti z historie, no. Musíš jako přesně tak. Ale už jsme skoro tam. Přátelé, 2390 je první výherkyně a to Aneta Fialová. A Aneta si přeje Divokraj Skalověží. Super. Ale to je tvoje. Ozveme se i Anetě. Jdeme na pátýho. 10396, jeden z pozdějších typů. Kontrola a šipka dolů, ať zkoušíš úplně nakonec. To si zvládnu stáhnout tak až dolů. Dívej, jak jsem šikovnej. 10396. Tak. 10396. Je další holčina. Holka. Tak, Klára Linhová. A Klára si přála Divokou Serengeti. Hezky, pěkně. Gratulujem, tak, Kláře, a jdem na šestého. Takže tam se budou hrát zvířátka v Africe a jdem na šestého.
9835, přátelé. Blížíme se do poloviny, do poločasu, tak říkajíc. Budeme pak dělat poločasové rozhovory s hráči. Jak se vám dneska scrollovalo? Určitě... Výborný, výborný. Těžká práce na scrollovaných kilometrů. 9835. Zkusil nejdřív šušen scrollovat. Tak. 9835. A jsme tam. A další volka. Už to máme genderově vyrovnané. To, je, to se nám to hezky narovnalo. Adéla Fultínová vyhrává Dunu Imperium. Hezky pěkně, někdo chtěl Dunu, tak to máme radost. Takže jdeme, jsme v poločase. Jsme v poločase. Jak se nám tím baví? Čtvrthodinej pauzu, je to skvělý. Myslím, že dnešní utkání dostálo očekávání. Tak pojďme. 7-1-4-1. Taky pěkné kulaté číslo. Teď jsem přeskroloval to. Neproměnil tuto. To je out. První out v dějinách Excelu. Jdeme 7. Teď se mi nedaří. To je prostě. No, Martin potřebuje zpátky získat koncentraci trošku. Tak. Jako to rozdejchat to a zase si je to svoje. Dá to spočinout prostředníčku. Jsem dal Martinovi taktiku. Mě podržel. Takže to je Jakub Vejvoda a Kuba chtěl Mage Knighta. No, hele, těch Mage Knightů je tam, no ale čekal jsem jich tam víc, že budou víc chtít lidi podle toho, jak jsem viděl ty statistiky. 7-4-9-0, no tak. To je osmý výherce. To si jenom odskolo. Čí výherkyně, to je blízko, to je Argen vládne šipkou dolů. Je tutovka tohle. To je na jistotu, teď jede trošku to zdržuje. Tak, závěrečná klička. A je to Dalibor Bělohoubek. A zajímavý je, že tohle byl jeden z typů, který se nebyl úplně přesný, protože Dalibor hádal ze tří hel, uhodl jenom jednu, ale i tomu stačilo na to, aby vyhrál, přátelé, Mage Knighta. Tak, Dalibore, tvůj tip na hustou melu byl... stačil na to, abys vyhrál Mage Knighta. Tak. A jdeme na 9. výherce či výherkyni. Je to tak, takže... 6508. Ty vole, my jsme nepřizvali státní dozor a notáře. Vidíte, tam máme Filipa. Jo, on se tím žije. Filipe, ozvi se, že tam seš. Jo, jsem tady. Já bude slyšet na mikrofon. No. Ale to... Já můžu mlátit do stolu. 6508. Napínavý, šup. A to je Lenka Vymětalová. Zase se nám to přibližuje, holek typovalo evidentně taky hodně. A Lenka... Lenka evidentně chce nějaký pár tošky, dostane novinku, pošli to dál. Tu já jsem teď hrál celý víkend. My jsme hráli asi 15 her to. A představ si, takže to bude jedna velká party. Pošli to dál hodně funguje, no. Na víkendy a tak. 1282 je devátý. Desátý už. Je to tak, notáři. No, jsem si málem bych vás vylosoval. Ještě, že máme notáře. 12, už tam byl, kamaráde. Já jsem přijel, 1282 je... A už to máme zase genderově vyrovnané. To je naše oblíbená komentátorka našich videí, Lucie Satrapová. A ta za tipy na školu Ninja Kingdom Rush a unikové přípěji vyhrává taky opět combo party her, pošli to dál a představ si, zdravíme Luci a jsme rádi, že vyhrála. Tak, poslední předposlední. Dva, 1743. Co se stalo 1743? Já jsem se nenarodil. Ale je to, nevím, 13 let před začátkem sedmileté války. Jestli ti to stačí tak. To je pěkný výročí. Myslím, že se to tehdy stalo, že už jenom 13 let a začne sedmiletá válka. Nic lepšího mě nenapadá. To je úplně skvělý. Michal Smetana. Michal Smetana vyhrává Dunu. By si přál Dunu. Výborně. A dostane Dunu. Dostane Dunu. A poslední 12. a jubilejní. 349. Nízké bude... číslíčko. To bude asi z prvního dne soutěže. To bude zcela jistě z prvního dne soutěže. Takže tam se vás účastnilo opravdu hodně. Ti z vás, kdo jeli od začátku,
Tak budou odměnění. Taky. A jsme tu. A Michal Buno je vítězem 12. a finálním naší 12. výroční soutěže. A chce rozšíření, no? No, to ten si vybral dobře, podle mě. Skoro nesehnatelné rozšíření do Cthulhu Dead May Die. Takže dostane od nás Yogg-Sothota i Shub Niggurata. Tak, čímž pádem jsme rádi, protože nedošlo k tomu, že by někdo vyhrál dvakrát. Máme 12 unikátních vítězů. Všem ostatním děkujeme, že se aspoň zúčastnili, no a zkusíme vymyslet nějakou soutěž, nějakou fiškuntálí do budoucna, aby měli šanci taky vyhrát. My jsme, nás opravdu těšilo, jak vás to bavilo, takže nám to určitě popřemýšlíme, dáme hlavy dohromady a vymyslíme něco třeba i sofistikovaného na nějakou další soutěž. Dík, že jste se dívali, dík, že jste soutěžili, dík, že jste slavili s náma naše 12. No. Až to je 3 roky a budem 15 budem let. A ještě 13 let a budeme 25. No. A 33 let a můžeme pokračovat. Pokračování tohohle dílu si necháme na příště. Napište nám, kolik si myslíte, že se dožijeme. A mějte se krásně. Hrajte hry, mějte se krásně a čau. Čau.